Vítejte na kanálu detepko.cz a dovolte, abych vás pozval k druhému livestreamovému tutoriálu, který proběhne tuto neděli 25. listopadu opět od 9 hodin. A na což se můžete těšit tentokrát? Jsem velmi potěšen, že první testovací livestream měl u vás takový úspěch a hodně jste si psali, že byste rádi viděli livestreamovaný tutoriál na Retuše. Tak jsem se rozhodl, že tento tutoriál, tento livestream proběhne právě tuto neděli. Na které části nebo na kterou část tutoriálu se můžete těšit? Ukážeme si několik částí, ukážeme si nejpoživější retušovací nástroje, kde si předvedeme základní nástroje, jako je retušovací razítko, bodový retušovací štětec, záplata, které patří mezi nejzákladnější nástroje při retušování ve Photoshopu. Kdy který nástroj použít a jak tyto nástroje používat si ukážeme v této první části livestreamu. Pak bude následovat část, kde si ukážeme, jak retušovat nedestruktivně. Nedestruktivní retušování je ve Photoshopu velmi důležité a co vlastně nedestruktivní retušování znamená a jak nedestruktivně retušovat a proč je tento postup důležitý, si ukážeme v naší druhé části livestreamovaného tutoriálu. Různé techniky retušování, to je třetí část, kde si ukážeme vlastně, jakým způsobem se vůbec ve Photoshopu dá retušovat. Těch postupů je samozřejmě několik. Já vám ukážu ten, který používám dost často já. Těch postupů je více, záleží pak na vás, který si zvolíte. Ukážeme si různé postupy, mezi které bude patřit například silný nástroj přesun podle obsahu, skvělý nástroj, kde pomocí vyplnění obsahu v obrázku doretušujeme chybějící části a zvětšit podle obsahu nám například fotku přizpůsobí formátu, většímu formátu fotografie a úplně na závěr budeme retušovat v perspektivě, což je zase část, která je hodně specifická a myslím si, že retušování v perspektivě je docela náročný, ale s technikou, kterou si ukážeme v našem livestreamu, to zvládne úplně každý. Tak dovolte, abych vás pozval, je to tuto neděli, 25. listopadu od 9 hodin a já se budu těšit, že dorazíte v podobném počtu jako při prvním livestreamu a na kanálu detepko.cz u livestreamu. Na shledanou.